Dovolte, abych vám představil paní Mary Komboj Karinja, místo bydliště Národní park Amboseli, Kenya. Paní Karinja je maminka hrdiny naší předcházející reportáže o honu na lva. Je také babičkou malé Olivie. A dovolte, abych vám představil paní Jarmilu Manovou, místo bydliště Valašsko, Česká republika. Paní Manová je moje babička. Dvě ženy, dva rozdílné světy. Rozhodl jsem se zjistit, zda mají něco společného. Pojďme se podívat trochu blíž na to, jak tráví čas ve svém domě paní Karinja. Po ránu se paní Karinja z vesnice vydává na krátkou procházku. Často potkává přátele z okolních vesnic, s kterými se dá do řeči. Poslední dobou řešíme hlavně to, že je sucho. 2 roky tady nepršelo a tak je země vyprahlá a neúrodná. Ale jinak si povídáme i o tom, co je nového v okolních vesnicích a podobně. A co naše valašská babička? Ráno stanu, že jdu, tak se obleču, pak jdu do obchodu. Tam vždycky někoho najdu, nějaké kamarádky nebo něco, tak se s paní Poláchovou se zastavím. To mám také takovou cestu vždycky, když jdu do obchodu, tak se zastavím za paní Poláchovou. Kolem poledne se v Amboseli připravuje v malé kuchyni oběd. Vaří se na otevřeném ohni, takže je potřeba nejprve nazbírat v buši dřevo. Paní Karinja má i přes den docela napilno. Kolem domu je neustále nějaká práce. Musím zamést uvnitř v hlavní místnosti i v kuchyni a samozřejmě venku, i když tam je to kvůli všude přítomnému prachu dost obtížné. Také musím občas opravit plot, který máme kolem vesnice, aby nás v noci nepřepadla zvířata z buše. Jsem stříhala růže, jsem ostříhávala, zahrnovala větví, ty jsem na ně dávala ty chubojí. No a co ještě jsem dělala? Zametám ledaco, no a to jsou takové věci, víš, kolem chalupy zkrátka. Ve vesnici na úpatí Kilimandžára jsou u Karinjů obvyklé časté návštěvy. Hosté většinou sedí v hlavní místnosti a u čaje si povídají, co je nového. Určitě vás nepřekvapí, že ve vesnici na úpatí Valašských kopců je to velice podobné. Já vypadám hrozně, ahoj, dobrý den. Jediný rozdíl je, že jsme na Valašsku a tak se k čaji občas přidá i něco ostřejšího. Obě babičky mají vnučku i pravnučku přibližně ve stejném věku. Pravnučka paní Manové se jmenuje Eliška, vnučka paní Karinja se jmenuje Olivia. Svou vnučku Olivii mám velice ráda, vychovávám ji sama, protože její maminka umřela při porodu. Olivie je velice chytré a hravé děvče, mám z ní opravdu radost. Mám pravnučku Elišku, je to taká bystrá dcerka, taká dobře se učí, má samé jedničky ve škole, tak s ní mám radost. Dvě ženy, dva rozdílné světy. I když možná ne tak docela. Já si myslím, že babička, že to není žádný rozdíl, že babičky jsou všechny stejné, že mají rádi svoje děti, svoje vnoučata a svoju rodinu. Já si myslím, že to je stejné. A co si myslíte vy? Je opravdu takový rozdíl mezi mojí a kaňskou babičkou? Posuďte sami. Pro televizi Beskyd Jiří Novotný, Národní park Amboseli a Valašsko. Olkaria Primary School, okrsek Loitokitok, Národní park Amboseli, základní škola v buši, počet dětí přibližně 400, škola, která se potýká s velkými problémy. Máme 8 místností pro 400 žáků, před 2 lety to bylo pouze 6, ale vláda nám poskytla další 2. Škola vyučuje všechny základní předměty, jako jsou matematika, fyzika, zeměpis nebo angličtina. Kromě mála místa pro žáky ve třídách je problémem také nedostatek tříd, psacích potřeb a sešitů. Učebnic je málo a jsou ve špatném stavu. V místních podmínkách se není čemu divit. Všude se hodně práší, jak nám předvedl pan zástupce, který se zrovna chystal do hodiny. Nejdřív oprášil fotku prezidenta a potom nánosy prachu, které se od minulé hodiny na učebnicích vytvořily. Hlavní problém ovšem máme s vodou. Není zde vůbec žádná voda a tak si ji děti musí nosit i několik kilometrů sebou. Vodu nabírají z řeky, která je velmi špinavá, protože do ní chodí zvířata z buše. Je to velký problém, hodně dětí má kvůli špinavé vodě zdravotní problémy.
Žáci mají možnost se ve škole stravovat. V době naší návštěvy byl zrovna oběd. Podávala se kaše gitery, což je směs kukuřice a fazolí. Mezi dětmi přitom vesele pobíhala zvířata z buše. Celý areál školy bychom potřebovali oplotit. Mezi dětmi se potulují kozy a různá jiná zvířata. Je to nebezpečné a v době oběda obzvlášť nehygienické. Výuka probíhá v angličtině. Děti mohou použít jako učební pomůcky také speciální tabule, na kterých jsou například popsány části lidského těla nebo z čeho se skládá rostlina. V hodině matematiky žáci mluvili rodnou svahilštinou, ovšem počítat museli v angličtině. Rozvrh hodin je jako u nás plánován rok dopředu. Ovšem místo tabulek v Excelu je napsán pouze na tabuli. Co by se stalo, kdyby někdo tabuli smazal, jsem se radši pana zástupce neptal. Olkaria Primary School má velké problémy a přitom by stačilo tak málo. Čistá voda a plot, učebnice a křída. Prostě všechno to, co u nás považujeme za samozřejmost. Pro televizi Beskyd Jiří Novotný, Národní park Amboseli, Kenya. V Keni je mnoho příběhů, které by se daly odvyprávět. Dnes jsem si vybral příběh Koyeta. Koyet Mepukori je masajský průvodce, s kterým jste se už mohli seznámit v reportáži o tom, jak jsme pro dětský domov kupovali kozy. Koyet byl ten člověk, který prodejce koz varoval, aby s námi nehrál špinavou hru, jinak by si to s ním musel vyřídit. Ve skutečnosti by Koyet mouše neublížil, dokonce by jí pomohl. Koyet se totiž chce stát doktorem a nejen tak ledajakým. Masajských doktorů totiž není mnoho, což je pro domorodé obyvatele velký problém. Lidé z Národního parku Amboseli, který je mým domovem, nemají možnost spojit se s masajským doktorem. Většina doktorů neumí svahilsky, protože je mnoho odrůd tohoto jazyka a někdy mým lidem prostě nerozumí a nevědí, co je trápí. Proto bych se chtěl stát doktorem, abych mohl pomáhat mým vlastním lidem. Koyet chtěl studovat na univerzitě hned potom, co dokončil střední školu. Bohužel narazil na finanční obtíže. Moji rodiče neměli dostatek peněz na to zaplatit mi studia na vysoké škole. Náš kmen jsou převážně pastevci, chováme velká stáda koz a ty jsou pro nás veškerou obživou, dávají nám mléko a maso a také je prodáváme na trhu. Bohužel poslední roky bylo velice sucho a našim stádům se nedařilo, takže moji rodiče neměli žádné peníze na zbyt. Přesto Koyet svůj sen neopustil. Vydělává si jako průvodce pro turisty, ale ve volných chvílích si listuje v učebnicích a vzdělává se samostudiem. Věří, že jednou se mu podaří shromáždit dostatek peněz na to, aby svůj vysněný obor vystudoval. Mí lidé mě znají, já mluvím jejich jazykem a oni mi můžou říct, co je trápí. V oblasti Amboseli je masajský doktor velmi potřeba a doufám, že to budu moct být já, který pomůže. Protože je studium na univerzitě velmi drahé, nejschůdnějším řešením se pro Koyeta jeví možnost sehnání sponzora. Potom by mohl nastoupit na univerzitu a splnit si svůj sen. Pokud se podaří shromáždit dostatek peněz, bude mít Kenya dalšího doktora. Pro televizi Beskyd Jiří Novotný, Mtwapa, Kenya. Tak a to bylo vše. Doufám, že se vám pod africkým nebem líbilo. Mě rozhodně. Ale je čas vrátit se domů. She flashed like a lighter in any candlelight, and then she said, yeah, you know, so when you move your body, hold them tight, make it not drop to hurt nobody, make it a watch your side. I beg you, pick up, get no be fight, and then she said, boy, you know, say if I give you body, you go search it, you know, go fit, run the MIC, 'cause you go lose.